shot scores! Tak asi pojedem. Je to dlouhý den v Kodani pro některé fanoušky a hlavně faninky. A od ten kotouč je tedy pořádná pranice. Ale už máme vítěze. Leon Draisaitl zůstane v historii Edmontonu už nevyškrtutelně. No, řekněme, zkusíme to znovu, nevyškrtnutelně. Tak ještě jednou nevyškrtnutelně. Ne, tohle slovo nepůjde. Vypadá, jako kdyby spolkl něco hodně kyselého. Tomáši a Davide, vítám vás ve vysílání. Hezký den z komentátorské pozice. Dobrý den. Chodí to dobře, ale nese je to. Teďka směřuju na tebe a na ten zápas s Rakouskem. Už hrám s Francií. Všechno stihneme, klid? Bude se faulovat. Jo, ono už se faulovalo, ale bude se vylučovat. Tohle je nejaktivnější fanoušek v hale momentálně. Já nevidím. Co? Ty nás neslyšíš. Co? On neslyší. Tímhle se opravdu brusit nedá. To, ne? Tohle neopravím ani já. A už se nám vrací druhá čára. Nenakládáte v té televizi, to je hrozný. Možná budoucí trenérka.